Já jsem si říkal, když jsem uvažoval, jakou pohádku bychom mohli točit, jaké pohádky byly úspěšné, jaké pohádky už byly natočeny, a došel jsem vlastně k tomu, že nejfunkčnější jsou vlastně takové ty klasické pohádky. A těch klasických pohádek, které moc natočený nebyly, je strašně málo. Už vlastně zbývá jenom tahle a Dlouhý široký a Krátkozraký. Tak jsem si říkal, no to je super příležitost udělat jako hezkou pohádku. Já jsem princezna, když jsem děl... jako chceš napovědět, ale rytář tady zasáhne. Tak si vemte promex. 12 měsíčku má podobný základ jako Tři oříšky pro Popelku. Je to jakoby na základě té klasické pohádky, kde je vlastně ta macecha, která má svoji vlastní dceru a má pak svoji nevlastní dceru, Marušku, kterou nemá ráda. A posílá ji furt dohor, aby zmrzla pro různý nesmyslný věci. No tak macecha je milující člověk, má ráda obě děvčata stejným dílem. Ale prostě jak, že mi ta Maruška sere. Bude zkouška nebo ne? Bude. No. Pro tebe je důležitý to, když se zavře v okno. Tak chvilku počkáš a pak se jdeš pomalu podívat. Takový jemný, nenápadný vzdech přirozený. My jsme se snažili to oživit, proto jsme taky tu předlohu trošičku jako přepracovali a udělat z toho větší hereckou akci a dostat do té pohádky humor. Ježiš, jsem se dostal úplně mimo dekoraci. Už se nedostanu zpátky, kdo to bude režírovat. Asi někde jiný. A každá pořádná pohádka potřebuje nějaký love story, takže jsme tam přidali kluka, do kterého je zamilovaná ta hlavní Maruška, a samozřejmě ho chce i ta její nevlastní ségra, ale úplně z jiných důvodů, protože ta ho chce jenom protože je bohatý a tak. Já chci Karla! Já budu mít Karla! Karla, já umím nejlépe pes buchty! Karla, já tě miluju! Můj ženich, jenom můj ženich! Máme vlastně všechny herce, máme s parukama, že vlastně jsme to hodně stylizovali do toho, aby nebyli civilní, že se s tím budeme hrát a že jim budeme dělat střeštěný účesy. Tak my se snažíme točit pohádku o 12 měsíčkách stylem ze 70. let. To znamená, že kombinujeme akci do jednoho záběru a děláme takovou vnitrozáběrovou montáž. My jsme tady točili scénu, kdy Maruška vlastně zjistí, teda myslí si, že si její milý Karel veme květu, tak to pro tu postavu je zásadní zvrat. A my jsme to chtěli ukázat způsobem, že ona je tady za oknem a my tou kamerou najíždíme. A před kamerou je pohyb lidí a Maruška je statická. A tím vytváříme vlastně dojem toho, že ten charakter má nějakou jako zásadní změnu v tom příběhu. Všichni dobře víte, že jsem slíbil, že mou nevěstou se stane ta dívka, která vyplní všechna má přání. Upřímně řečeno jsem ani netušil, že by toho některá z vás byla schopná. Přece se našla jedna, která to nakonec dokázala, milé děti. A teď se hezky umíte a dobrou noc.